Celostátní konference gymnázií se uskutečnila ve zlínském hotelu Moskva. Mezi 140 školami nechybělo ani otrokovické gymnázium. O tradičním významu všeobecného vzdělání jsme proto hovořili s ředitelem Ivo Kramářem. Cílem té asociace je vlastně setkání s nějakými přednáškami, v tomto případě přijede i paní ministryně, a samozřejmě znamená to výměnu názorů mezi řediteli a prioritně získání informací přímo od zdroje. A zároveň to slouží k tomu, že naším cílem je získat i v uvozovkách kontroverzní názory jiných skupin a jiných zájmových skupin, které svým způsobem ne úplně milují všeobecné vzdělávání, ale na druhou stranu my si myslíme, že právě to všeobecné vzdělávání má smysl v rámci České republiky, potažmo v rámci Zlínského kraje. Kam tedy směřuje otrokovské gymnázium, potažmo kam směřuje gymnaziální výuka? Gymnaziální výuka může v této chvíli směřovat různými směry, protože samozřejmě je tam velká libovůle z hlediska učebního plánu jednotlivých škol. Pokud jde o gymnázium Otrokovice, tak gymnázium Otrokovice zůstává věrno té historické tradici všeobecného vzdělání. Jsme v této chvíli jediní ve Zlínském kraji, kteří zachovávají 100% všeobecnost toho vzdělávání, a myslím si, že to je správný směr, protože žák má svobodu své volby až do 4. ročníku, kdy si volí vysokou školu. Z hlediska úspěšnosti vysokých škol v této chvíli se to takhle říct přímo nedá, protože samozřejmě vysoké školy mají přebytek míst a tedy dostat žáka na vysokou školu v této chvíli problém není, ale ten všeobecný směr má smysl především v tom, že žák má svobodnou volbu. A já se domnívám, že všeobecné vzdělání má být právě o té svobodné volbě a odsunutí té volby až na poslední možnou hranici, což je polovina 4. ročníku, kdy si žák volí vysoké školy. Hodně diskutovaná otázka především z řad rodičů, jestli právě po maturitě má ten žák nebo student, respektive absolvent ze střední školy odborné, stejnou startovací čáru jako gymnazista. Za sebe mohu říct, že se domnívám, že startovací čára gymnazisty je nesrovnatelně lepší. Právě díky všeobecnému rozhledu, všeobecně zaměřeným předmětům, a to jak v oblasti humanitní, tak v oblasti přírodovědné. Protože sice žák specializované školy bude možná větším odborníkem v nějaké oblasti, byť technického kreslení, ale prvotní ročníky vysokých škol jsou prioritně o té všeobecnosti. A tady si myslím, že nezastupitelnost toho všeobecného vzdělání nepochybně existuje. Já jsem pro vyváženost, tak aby v tom regionu ti vzdělaní lidé odpovídali poptávce v praxi a aby našli tady chleba, protože naším základním cílem je, aby naši mladí lidé, vzdělaní mladí lidé zůstali v našem kraji a spolupodíleli se na rozvoji toho kraje a do budoucna i na jejich správě. Je potřeba mít jakousi diferenciaci těch možností pro vzdělání, protože je to také o té dosažitelnosti z hlediska dopravní obslužnosti, protože se jedná o děti v podstatě, které musí vyrazit nějak trošku do světa, no a nemůžou za tím cestovat světy, takže musíme tak trošičku to mít v tom kraji rozprostřené, tak aby ta dosažitelnost toho vzdělání ve všech těch potřebných pro nás oborech prostě byla a mohli si svobodněji prostě vybrat. Většinou teda to bývají ještě rodiče, kdo rozhoduje za ty děti, ale aby se potom ty děcka hlavně v budoucnosti našli a byli tam, kde jim bude potom dobře, kde se jim bude dařit a kde budou spokojeni. Takže my musíme myslet na tu vyváženost. Máme 99 vlastně příspěvkových organizací, z toho je přes 45 středních škol, 13 gymnázií, takže to tak zhruba vypadá, jak máme ty obce s rozšířenou působností, že to tak nějak kryje. Konec zimy si připomněli klienti domova Senior C v Otrokovicích. Pod dohledem zkušeného sociálního pracovníka si důchodci vyzkoušeli nejen různá řemesla,
ale zavzpomínali i na tradice související s největším křesťanským svátkem roku. Dneska jsme pro klienty připravili akci k svátku Velikonoc. Snažíme se připravovat akce právě vždycky tematicky k ročnímu období, případně k nějakým velkým takovým událostem. Dnes se akce týká vlastně takového klasického jarního zvyku, a to je vynášení modény. I když nám teda dneska napadl sníh, s tím jsme nepočítali, ale už se snažíme přivítat jaro. Akcí máme více, teďka už téměř každý týden. Jinak co se týče aktivit pro uživatele, tak krom neděle mají vždycky nějakou aktivitu s tím, že dobrovolně se můžou zúčastnit. A většinou se účastní v poměrně velkém počtu. Máme vyčleněné dva pracovníky na tyto aktivity. Jeden je vlastně spíše na ty aktivity, co se týče třeba tréninku paměti, popřípadě takových větších akcí, a další kolegyně se zabývá pohybovými aktivitami, snaží se i o nějaké rehabilitační cvičení. Krajská soutěž instalatérů se uskutečnila v prostorách střední průmyslové školy Otrokovice. Nejzručnější učni předvedli, že o budoucí mistry řemesla se nemusíme bát. Tady tahle soutěž probíhá v rámci celého projektu Hledáme mladé technické talenty, kdy asi 13 zapojených škol soutěží v různých oborech učebních a naši učni a samozřejmě všichni ostatní mezi sebou soutěží, kdo z nich má nejlepší řemeslné dovednosti. Krajské kolo oboru instalatér pořádáme tradičně my, protože jsme krajskou školou pro obor instalatér a myslím si, že právě naši instalatéři dlouhodobě dosahují velmi pěkných výsledků. Projekt Hledáme mladé technické talenty má už svou zhruba osmiletou historii. Původně vznikl jako projekt z evropských peněz a měl za úkol podporovat především přírodovědné a technické vzdělávání v učebních oborech. Dalším příkladem dobré praxe bylo to, že se zesíťovaly všechny střední školy, které vyučovaly tyto učební obory, dali se dohromady, řešili pravidla a tak dále, takže myslím si, že tenhle ten projekt byl opravdu velmi úspěšný a dokládá to i to, že vlastně všechny tady tyhle ty soutěže jednotlivých oborů probíhají i nadále. Kterých oborů se projekt týká na vaší škole? Tak jsou to prakticky všechny obory, které tady ve škole máme, pokud jsou zaměřené technicky. To znamená, jednoduše by bylo říct, kterých oborů se netýká. Je to obor kuchař-číšník a nově vlastně obor gumař-plastikář. Tam ne, protože by nebyl technicky zaměřený, ale protože nemáme s kým soutěžit. Tady jsme jedničkou ve Zlínském kraji tohoto oboru a žádná jiná škola tento obor samozřejmě neučí. Ale pokud bych měl zmínit ty další obory, tak jsou to automechanici, autokarosáři, autoelektrikáři, elektrikáři, všechny stavební obory, které tady ve škole máme, a samozřejmě i další strojní obory, které existují, které sice u nás ve škole nemáme, ale ty soutěže se pro ně pořádají. Aktuální statistiky hovoří za vše, zvyšuje se zájem o učňovské školství, právě o technické obory. Je i tento projekt ukázkou toho, že se daří? Já se domnívám, že ano. Já si myslím, že je spousta projektů zaměřená na podporu přírodovědného a technického vzdělávání.
Některé jsou více, některé méně efektivní, ale konkrétně projekt Hledáme mladé technické talenty, anebo náš další velký projekt, a to je podpora přírodovědného technického vzdělávání v centrech, to znamená v našem experimentáriu, tak toto jsou velmi kvalitní projekty, které mají vlastně svoji váhu a opravdu i uplatnění. A na závěr malá pozvánka. V sobotu 19. března se od 10 hodin koná již tradiční jarní akce, a to společný úklid cyklostezky z Otrokovic do Zlína. V sobotu bych ráda občany Otrokovic, příznivce cyklistiky pozvala na cyklouklid, stezky pro chodce a cyklisty Otrokovice Zlín. Potkáme se na 4 stanovištích, začátek je v 10 hodin a až to všechno vyzbíráme, uklidíme okolí této stezky, tak si u splavu, vzadu na trávníkách, v altánku opečeme špekáčky, dáme si něco dobrého na zahřátí a pojeme domů.